Takže čau ty lidi, vítám vás u nového videa, já jsem Hike a dneska si ukážeme továrnu na cobblestone ze hry Minecraft. Takže já už jsem tady dva před natáčením postavil. Funguje to na tento princip vlastně, že vy tady rozbijete tady tyto dva vlastně kobly a vám to bude vlastně vyrábět znovu. Takže co je potřeba? Kyblík s lávou, 2 kyblíky s vodou a jeden jakýkoliv blok. Já jsem si vybral obsidian, aby to šlo dobře vidět. Takže můžeme se pustit do stavby. Uděláme to třeba tady. Takže uděláte vlastně 4 takhle. Tak. Toto vyplníte. Tak a teď uděláte 2 do výšky. Tak. Do jednoho dáte vodu, tady do toho taky dáte vodu do těch bočních a tady dáte lávu. Tak, toto rozbijete. Tady dáte takhle vlastně takovou, nevím, vlastně aby vám to nevyteklo ta voda, protože ona tam bude týst. Rozbijete a můžete vlastně začne se vám vyrábět ten cobblestone a vlastně kdyby tady nebylo tady takhle vlastně, když jsme to rozbili, tak ta voda se takhle vylije a než se to tam vytvoří, takže radši tam dejte toto, aby se vám to nerozlívalo. Takže toto je továrna na cobblestone, myslím si, že je to docela i jako malé, poměrně docela, ale jako dají se vyrobit i menší, mnohem menší, ale toto je takové asi nejjednodušší, co se dá vyrobit. Takže to byla ukázka, jak vytvořit továrnu na cobblestone a toto bude z tohoto videa už všechno, takže čau.